před sebou Super Open, jestli se nemýlím, můžeš tomu něco říct, prosím. Dobrý den, všichni vás zdravím. Přesně jak říká Míša, tak na podzim připravujeme ze Superior 14 mezinárodní mistrovství Superior Open, bude to v Brně a je to 16.10. Tak tím vás srdečně všichni zvu, jak závodníky, tak všichni fanoušky tohoto sportu. Výborně, takže ještě jednou pozdravte ho dojem. 16.10. budu vás čekat v Brně. Všichni jste zváni, děkuji. Ondřej Plaka, VF Pro.